Futsalisty AFC Kralupy čekal v divizi A soupeř z Litoměřic. Domácí nastoupili bez svých opor, navíc se jim zranil brankář Pavel Heimrath. Nakonec do zápasu obětavě nastoupil a dochytal, ale bolavé rameno velmi omezovalo jeho pohyb. První gól inkasovalo AFC, když byla obrana připravena, ale střela skoro z poloviny hřiště proletěla kolem všech a zapadla pod břevno. Na to AFC reagovalo útokem. Polák našel křižnou nahrávkou na zadní tyč Tomáše Koláčka, ten ale neproměnil. Po krásné individuální akci přes 2 hráče a půl hřiště a zakončení na zadní tyč Libor Koláček srovnal na 1:1. Litoměřice odskočili na 2:1 poté, co vstřelili celkem snadný gól ze střední vzdálenosti. Brankáře limitovalo zranění. Poté se Litoměřice začaly více tlačit do brány. Tuto střelu zastavilo břevno. Na druhé straně mířil přízemní střelou Libor Koláček pouze do tyče. Hra byla vyrovnaná, ale poté, co domácí nehlídali důsledně hráče soupeře, obdrželi 3. branku. 4. gól padl po 6. akumulovaném faulu a proměněné penaltě. Poté přišel break Litoměřic, soupeř lehce obstřelil brankáře Heimratha a stanovil skóre 1:5. Do druhého poločasu kralupští vstoupili aktivně a měli více ze hry a více šancí, ale neproměňovali je. V této sezóně má kralupský tým nejmenší počet vstřelených gólů. Ve druhém poločase padl pouze 1 gól, a to znovu do sítě AFC Kralupy. Nízká produktivita a zraněný domácí brankář rozhodli duel, který Kralupy prohráli 1:6.